tiskové konferenci nejvyššího státního zastupitelství. Už za malý okamžik vám pan nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman oznámí, s jakým závěrem ukončil přezkum ve věci takzvané kauzy Čapí hnízdo. Ještě předtím jedna organizační informace k průběhu konference. Poté, co pan nejvyšší státní zástupce sdělí vše podstatné k danému rozhodnutí, bude prostor pro položení celkem 10 vašich dotazů. Upozorním předem, že po vypovězení těchto dotazů a po skončení tiskové konference už nebude příležitost dotáčet individuální rozhovory, to znamená, doporučuji, abyste vše, co vás zajímá, co se chcete zeptat, tak se zeptali v rámci tiskové konference. Teď už má slovo pan nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman. Vážené dámy, vážení pánové, vítejte znovu na tiskové konferenci. Jímž obsahem je informování veřejnosti o výsledku přezkoumání usnesení o zastavení trestního stíhání vydaného státním zástupcem Městského státního zastupitelství v Praze dne 38. tohoto roku v trestní věci označované jako kauza Čapí hnízdo. Úvodem dovolte pár poznámek, poněvadž se jedná o věc veřejně známou a veřejně známá je i informace, že se týká mimo jiné i předsedy vlády České republiky inženýra Babiše. Považuji za nezbytné veřejně prezentovat výsledky zhodovedeného přezkumu, a to ve smyslu paragrafu 8a odstavec 3 trestního řádu. Předem jsem si pečlivě vyhodnotil, jaké informace lze ve smyslu paragrafu 8a trestního řádu uvést, a to především s ohledem na veřejný zájem na poskytnutí informací uvedených v paragrafu 8b odstavec 1 trestního řádu. Zároveň také předesílám s ohledem na toto ustanovení, že některé informace sdělovat nebudu, pak si dovolím i na případné otázky odpovědět bez komentáře. Nejdříve dovolte pár slov k dosavadnímu procesnímu vývoji ve věci. V roce 2000 je vedeno trestní řízení, bylo vedeno vyšetřování skončilo usnesením o zastavení trestního stíhání, přičemž nebyly podány žádné opravné prostředky, stížnost, takže toto usnesení nabylo právní moci dne 17. září tohoto roku a z tohoto dne také plynula tříměsíční lhůta nejvyššímu státnímu zástupci pro přezkoumání tohoto rozhodnutí. Teoretický postup možný nejvyššího státního zástupce v těchto věcech přezkumu jsou možné dvě věci, buď to se potvrdí dané usnesení, dané rozhodnutí, anebo se zruší a to buď v celé, anebo v části. V této věci probíhal komplexní přezkum usnesení, to znamená včetně spisu, a to znamená, že jsme zkoumali zejména splnění formálních náležitostí, otázku právní moci, důkazního stavu, potom hodnocení, právní hodnocení důkazů a celé situace, stejně jako souvislost s případnými jinými trestními řízeními. Abych přiblížil ještě, o jakou věc se jedná, přestože to zřejmě vám všem novinářům, kteří se o to zajímáte, je zřejmé, tak přesto pro veřejnost. Jedná se o zhruba 3,5 roku trvající trestní řízení. Zahájeno bylo v roce 2016 záznam o zahájení úkonu trestního řízení. A jedná se v podstatě velice jednoduše řešeno o podání žádosti o dotaci programu podpory regionálního rozvoje v oblasti cestovního ruchu, kdy bylo žádáno, následně byla také dána dotace 50 milionů korun z finančních prostředků Evropské unie. Tato dotace podle znění vlastně zadání toho dotačního programu byla určena výlučně pro malé a střední podniky a trestní řízení bylo v podstatě zahájeno s tím, že bylo dáno podezření, že žadatel úmyslně skryl skutečnou vlastnickou strukturu společnosti, tak aby se společnost Lavedek jevila jako nezávislá, splňující kritéria malého středního podniku, ačkoliv ve skutečnosti mohla být propojená s jinou výrazně větší společností a tím by závazná kritéria dotačního programu nesplnila. Jak už jsem zmiňoval, bylo zahájeno trestní stíhání, to v září 2017, vůči 11 osobám, vůči 11 obviněným. Následně v dubnu 2018 bylo ve vztahu 4 osobám trestní stíhání zrušeno ke stížnosti, přičemž jedna osoba byla následně vyloučena do samostatného projednání z důvodu její nedostupnosti pobytu v cizině.
38. jak už jsem zmiňoval, letošního roku státní zástupce Městského státního zastupitelství v Praze zastavil trestní stíhání. A to z toho důvodu, že skutek není trestným činem a není důvod k postoupení věci jinému orgánu. Právní moc byla vydána, bylo to usnesení 17. září. A následně tedy nastala přezkumná činnost nejvyššího státního zástupce, kdy jsem vyžádal veškerý spisový materiál, 60 svazků vyšetřovacího spisu. A měl jsem k dispozici i dozorový spis, 5 svazků dozorového spisu. Z toho zjištění z přezkumného vyplývají následující závěry. Byly zjištěny určité nedostatky v rovině skutkové a v rovině právního hodnocení. K těm nedostatkům skutkovým jedná se zejména o nedostatečnou reflexi zjištěného důkazního stavu a zároveň o nedostatečné zjištění skutkového stavu. K nedostatkům právním, nesprávné hodnocení důkazů, otázka hodnocení propojenosti podniků, neúplné vyhodnocení evropské legislativy a navazující judikatury a otázka hodnocení subjektivní stránky, to znamená zaviněn u některých obviněných. Zároveň musím konstatovat po studiu tohoto spisu, že kriticky je nutno hodnotit i samotnou činnost, tehdejší činnost regionální rady regionu soudržnosti střední Čechy. Poněvadž mám za to, že tato činnost, zejména v úvodní fázi hodnocení projektu, byla naprosto formální, vložené údaje nebyly ověřovány, nebyla přezkoumávána majetková struktura a s tím souvisí ale i to, že bylo podle mého názoru dáno nedostatečné personální zajištění. K těm důvodům ještě uvedu, ty důvody jsem zobecnil a blíže je nebudu dále specifikovat jenom pro případné otázky. Nyní k samotnému rozhodnutí nejvyššího státního zástupce. Vůči 4 obviněným nebyly shledány důvody ke zrušení rozhodnutí, ke zrušení usnesení. Jedná se o rodinné příslušníky a jednoho ze statutárních orgánů Farmy Čapí hnízdo. Poněvadž se nepodařilo prokázat jejich subjektivní stránku zavinění, jejich aktivní zapojení do procesu, získání dotace a vědomí o tom, že změna akcionářské struktury měla souviset s dotačním financováním. Zároveň není předpoklad, že případné úkony dalšího vyšetřování ve vztahu k těmto osobám by přinesly nové poznatky. Vůči 2 obviněným, jedná se o inženýra Babiše a inženýra Chumajerovou, bylo toto rozhodnutí usnesení o zastavení trestního stíhání Městského státního zastupitelství v Praze zrušeno jako nezákonné, předčasné, z toho důvodu, že nebyl objasněn skutkový stav v rozsahu nezbytné pro rozhodnutí a došlo i k opomenutí odůvodnění některých podstatných otázek v oblasti skutkového i právního hodnocení věci. Za dané situace nebylo možné ze strany nejvyššího státního zástupce zvolit jiný zákon postup než částečné zrušení takového usnesení, a to ve vymezeném rozsahu. Podotknu ještě jednu věc. Minulý týden 27. listopadu jsme obdrželi stanovisko Vrchního státního zastupitelství v Praze vydané věci a v závěrech se shodujeme s postojem nejvyššího státního zastupitelství. Obsahově kasační rozhodnutí nejvyššího státního zástupce obsahuje přirozeně hodnocení formálních náležitostí, jsou konstatovány konkrétní vady rozhodnutí Městského státního zastupitelství v Praze. Je provedeno právní hodnocení vztahu společnosti, propojenosti podniků a dalších otázek. Jsou učiněny závěry o důvodnosti či nedůvodnosti zastavení trestního stíhání k jednotlivým obviněným a jsou dány pokyny k vyšetřování. Zároveň je souhrnně zhodnocen skutkový a právní stav věci. Jsou vymezeny oblasti do značné míry podrobně, kterými se dozorový státní zástupce bude muset znovu zabývat a je vymezeno, kterými okolnostmi objektivní subjektivní stránky trestných činů bude muset vyhodnotit. Z hlediska dalšího postupu. Kasační rozhodnutí nejvyššího státního zástupce nenahrazuje v žádném případě aktivitu a meritorní rozhodnutí dozorového státního zástupce. Pouze vymezuje nedostatky, ukládá pokyny a rozsah daného
budoucího vyšetřování. Konečné posouzení a vyhodnocení po doplnění vyšetřování bude opět na dozorovém státním zástupci. Věc se vrací do přípravného řízení, do fáze vyšetřování. Dozorový státní zástupce věc vrátí, je k tomu zavázán pokynem, policejním orgánu k doplnění a stejně tak policejní orgán jako dozorový státní zástupce je vázán pokyny nejvyššího státního zástupce. Po doplnění vyšetřování bude třeba věc opětovně vyhodnotit a meritorně rozhodnout. I nadále toto rozhodnutí je v působnosti dozorového státního zástupce v Praze. Obsahem kasačního rozhodnutí není konstatování o tom, že se trestný čin stal nebo nestal. Takový závěr na podkladě stávajícího rozsahu vyšetřování dosud nelze učinit. Obsahem kasačního usnesení je zároveň objektivní konstatování toho, že usnesení Městského státního zastupitelství v Praze vzhledem k nedostatečnému rozsahu vyšetřování a opomenutí některých otázek spojených se skutkovým a právním hodnocením věci nesplňuje zákonné požadavky na rozhodnutí o zastavení trestního stíhání ve vztahu k části stíhaných osob. Řečeno lapidárně, abych vysvětlil, v současné chvíli není důkazní situace na to, aby mohla být věc odžalována anebo zastavena. Předešle uvedenému je třeba uvést a zdůraznit, že u osob inženýra Babiše a inženýrky Majerové je třeba plně respektovat zásadu presumpce neviny, tedy že dokud pravomocným odsuzujícím rozsudkem není vina vyslovena, nelze na toho, proti němuž se vede trestní řízení hledět, jako by byl vinen. Tyto osoby se částečným zrušením usnesení o zastavení trestního stíhání staly opětovně obviněnými, a to ve fázi vyšetřování. Znovu opakuji, nelze na tyto osoby v žádném případě použít, jako by byly viny, jsou toliko v postavení obviněných. Mé částečné zrušovací usnesení nepředjímá, jaký má být výsledek vyšetřování a další postup vůči oběma obviněným. Toto na základě doplňování dokazování bude muset vyhodnotit dozorový státní zástupce. Předtím, než dám prostor pro o něch avizovaných 10 dotazů, bych rád upozornil na to, že nebudu po skončení tiskové konference dávat žádné bilaterální rozhovory skutečně a nemíním své rozhodnutí ani dále komentovat v médiích v jakýchkoliv pořadech. A to s ohledem na to, že ode dneška je vedeno opětovně přípravné řízení trestní, jsou uloženy pokyny k došetření a nechci zmařit jednak účel trestního řízení a jednak nechci poškodit osoby na trestním řízení účastněné. Děkuji za pozornost. Tak já všichni děkuji panu nejvyššímu státnímu zástupci za to, že seznámil se svým rozhodnutím a vysvětlil důvody. V tuto chvíli je tedy už příležitost pro vaše dotazy, poprosím pro Česká televize. Dobrý den, Barbora Výchorová. Je podle vás ta kauza nějak výjimečná tím, že v ní figuruje premiér? Já jsem k tomu přistupoval jako ke každé jiné kauze, snad jenom, že jsem si pečlivě pročetl celý spisový materiál a že jsem udělal opatření proti případnému úniku informací. To znamená, abyste informaci o tom, jak bylo s kauzou naloženo, abyste ji nedostali dříve, než vám jich dělá. Může podle vás tahle kauza nějak ovlivnit zákon o státním zastupitelství? Já tyto dvě věci absolutně nespojuji. Toto je záležitost toho oprávnění osobního oprávnění nejvyššího státního zástupce. Je to v podstatě mimořádný opravný prostředek, kterých řešíme ročně několik. A otázka státního zastupitelství, otázka legislativy, jestli to někdo bude spojovat, já to rozhodně nespojuji. Televize Prima. Michale, televize Prima, můžeme se zeptat, co vám chybělo v odůvodnění u Andreje Babiše a inženýrky Majerové? Kterými okolnostmi a které činy konkrétně tady budeme muset státní zástupce v Praze znovu prověřit a můžete dozorovat ten stejný státní zástupce, tedy pan Šaroch? Já začnu od konce. Dozorovat to bude dokonce stejný státní zástupce, tedy pan kolega Šaroch. Bude vázán pokyny uvedenými v usnesení. Já se budu muset omezit pouze na to, co jsem vám říkal během tiskové konference. A to z toho důvodu, že skutečně nechci zmařit úkony trestního řízení tím, že bych vám nyní řekl, co jsme uložili. Bylo by to hezké, poněvadž musím říci, že je to celkem pečlivě rozpracované, ale dělat to nebudu a také rovnou upozorním, pokud by někdo si požádal o to rozhodnutí podle zákona o veřejném přístupu k informacím,
tak mu bude dodáno anonymizované podobě a tyto částky tam budou začerněné. Dále seznam jsem zaznamenal. Dobrý den, Tomáš Svoboda, Seznam zprávy. Advokáti se neshodují v tom, jestli je potřeba znovu, aby sněmovna odkývla vydání premiéra Babiše k trestnímu stíhání, který teďka bude. Toto jsem absolutně neřešil v usnesení, to si budu muset řešit dozorový státní zástupce. Český rozhlas. Dobrý den, Vlasta Gajdošíková. Vrací se ten případ státnímu zástupci Jaroslavu Šarochovi? Ano. Ano, prosím. Dobrý den, jako bývíme k DVTV, jste připraveni na to, že by prezident toho, který jsem chtěl, zastavil? Já jsem bez úvahu nebral v potaz při svém rozhodování, při svém postupu. Úplně jsem vycházel z toho, že mám nějakou působnost, která mě vyplývá z trestního řádu a jde přeci o to, aby bylo zachováno právo na spravedlivý proces, aby bylo rozhodnuto spravedlivě. To znamená, toto šlo absolutně mimo mě. A tlak, který na vás průběhu byl vyvíjen, byl nějak neobvyklý od jiných kaus? Já se přiznám, že asi žádný tak této věci nepřipovědět. Tak vyník právo, ano. Informoval jste už obviněné, včetně pana premiéra, o tom, jak jste rozhodl, nebo informoval o tom nejvyšší státní zastupitelství? Rozhodnutí bylo rozesláno do tuhými skránkami dnes. Deník N? Já mám z toho hlava deník N. Já si chci zeptat, když jste městské státní zastupitelství kritizoval za to, jakým způsobem komunikovalo, řekl jste dokonce nešťastně komunikovalo už začátkem září. Mě by zajímalo, jestli i toto mělo vliv na vaše rozhodování v té věci. Nemělo to vliv na rozhodování, mělo to vliv na to, jakým způsobem jsem chtěl potom závěr toho svého přezkumu prezentovat. Doufám, že se to povede trošku lépe než městskému státnímu zastupitelství. Ještě jeden dotaz, televize Prima. Máte nějaké informace, jaké je v tuto chvíli postavení Andreje Babiše mladšího? To rozhodnutí, které jste teď způsobem udělal, tak týká se to i pana Andreje Babiše mladšího? Ne, jak už jsem říkal, zrovna on byl ten, který byl vyloučen do samostatného projednání, do samostatného trestního řízení, to znamená, tam je to opět na dozorovém státním zástupci, jak rozhodne. Nemám informace o tom řízení. ČTK? Zdeněk Majter ČTK, chci se ptat, jestli teď má dozorový státní zástupce nějaký termín, do kdy to musí dokončit a v případě, až to dokončí, vlastně bude mít zase to rozhodnutí, bude to opět vám na přezkum? To už asi hodně předbíháme. Začnu opět tím. Lhůta nebyla stanovena, bude to záviset na v podstatě rychlosti, schopnosti procesního orgánu zhromáždit důkazy, které je potřeba, které potřeba opatřit. Jakým způsobem to bude, jak rychle to bude vyhodnocovat pan kolega Šaroch je druhá věc. Vycházím z toho, že tu věc zná, to znamená případné doplnění by potom zhodnocení toho doplnění by nemuselo trvat příliš dlouhou dobu. Ale zda to půjde ke mně nebo ne, to už bychom skutečně předjímali, poněvadž to už bychom spekulovali o tom, že bude zastaveno opět trestní stíhání. A jak už jsem říkal, v současné chvíli já se ani neodvážím hodnotit, jestli by to mělo být odžalováno, nebo jestli by mělo být zastaveno. Bylo by to nefér, musíme prostě zhromáždit úkazy, nebo dozorový státní zástupce musí zhromáždit úkazy a na základě toho znovu rozhodnout. Bylo vaší pravomoci vrátit ten případ jinému státnímu zástupci a pokud ten uvažoval jste o této variantě, když se tento státní zástupce, kterým se to vrátil, s něj vypořádal tak, jak jim měl? Já jsem neviděl žádné důvody pro to, aby se měnil dozorový státní zástupce, se přiznal. Ale mohl jste teda vnosti to pravomoci teda jinému? A teoreticky to možné je, ale je to naprosto výjimečné opatření. Čerpali jsme 10 dotazů, možná vzhledem k tomu, že byly poměrně svižné, tak bych dal ještě příležitost pro jeden poslední doplňující. Ano, Seznam. Ještě jsem se chtěl zeptat, vy jste mluvil o tom, ten spis je samozřejmě hodně obsáhlý, do jaké hloubky jste se s tím stihl vlastně seznámit, stihl se to opravdu kompletně jak prostudovat, bylo to být možné? Samotným spisem to 3 týdny. Celkem intenzivně zrušil jsem tu rukumu veškerý svůj program. Takže musím říct, že jsem se s tím seznámil hodně dopodrobna. Tak to byla poslední otázka, poslední odpověď. Já vám poděkuji za pozornost. Jen upozorním, že
rekapitulaci toho, co zaznělo na té tiskové konferenci, najdete také v tiskové zprávě, kterou odpoledne zveřejníme také na našem webu, kas najdete i na našem Twitteru. Pro tuto chvíli děkuji za pozornost a přijetí zítra. Děkuji vám. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.